Ahoj, dneska jsme zase na střelnici a jdeme na to pomaličku. Jo, ještě než začneme, tak mám tady takovou specialitu, mám za úkol pozdravit 8A a to konkrétně jmenovitě. Takže první kolik to pozdravit je Šebelka 12, potom Sobíka, Hrošánka, Vytíska, Hanze, Sajpla, Agnes, Rosku, Šreka, Amču, Andy, Matýska a to není všechno. 8A mi vyrobila takový krásný terč, do kterého budu dneska střílet. Mám tady podpisy, jo, takže ukážu. Skvěle, zlatíčko, čau. Takže, co tu dneska máme? Máme tady Glocka 17, Toka Rebeta T33, Browning HP 35, dobře, dvě berety, tady jsou dvě berety, 92 Inox, ČZ P07. To je pro ty malé děti. Ano, to je pro ty malé děti. 7leté holky. S tím střílí, ano, já a 7leté holky, ano, to je přesně ono, to je zbraň pro nás. A pro tady, tebe řekni. Aha, pro mě. No a pak tady máme HKčko SFP 9 a kluci, vy tu máte svoji vazelínu oblíbenou, jo? Ano. Natoč to i vevnitř, jo, ano. Ty se bez toho neobejdeš. Je to šroubovací. To se prázdne, no. To nikdy neodělám, ty krabi. A ti to otevřu, ukáž. Takže Pavel si vzal dneska na zkoušku speciální. Jsi to roztrhal tu krabičku? To bylo už. Dobře. Vzal si na zkoušku speciální náboje, které jsou speciální v tom, zaprvé jsou to Fiocchi, což je, vytáhni to, no, což je italská značka. Se blížčí. Ano, jsou krásné nové. A to není všechno, protože když se podíváte zblízka, tak tam stane Subsonic. Subsonic je právě pod střelivo, které lítá pod rychlostí zvuku a kdybyste měli tlumič, což my dneska se nemáme, tak by se mohli střílet jakoby za výraznějšího hluku, jo, protože ty kulky lítají méně rychle než 340 metrů za sekundu. Ještě než začneme, tak bych chtěl ukázat nějakou manipulací se zbraní, jak se správně zachází se zbraní, jako co se týče aspoň zkoušek na střelnici před policií. Takže při manipulaci se zbraní platí několik základních pravidel. První pravidlo, které zní, je určit si bezpečný prostor. Bezpečný prostor je prostor, kam může dopadnout hulka a nic se nemůže stát, takže já určuji bezpečný prostor tamhle na konci střelnice. Ano, takže ta hlaveň bude směřovat při každé manipulaci směrem na to dopadiště těch střel. Jo. Takže když mi někdo třeba řekne, abych si zkontroloval zbraň, tak musím udělat několik věcí. Musím zaprvé tu zbraň chytnout tak, aby se nedotkl prstem spouště, takže musím ten prst mít neustále na tu zbraní takhle položený a nedát ho na tu spoušť. Ano, to je první věc. A teďka musím neustále tu zbraní směřovat dopředu do toho bezpečného prostoru a musím zajistit, v jakém je stavu. Takže musím je otočit takhle a pořád mířit do bezpečného prostoru, vytáhnu si zásobník ven a teďka musím zkontrolovat ještě, protože je možné, je velká pravděpodobnost, že bude náboj ještě v komoře, protože tam třeba byl schovaný, je tam z nějaké doby dávné, nevím, v jakém je stavu, ano, takže vezmu a potáhnu, pořád prst je mimo spoušť, potáhnu za závěr a podívejte se, vidíte, je tam, šup a dám ho ven, jo. A teďka vlastně se můžu přesvědčit, že komora je prázdná, zásobník je taky pryč a teďka teprve můžu vzít a dát prst na spoušť a provést takzvanou ránu jistoty, kdy úderník vlastně vypustím, on dopadne bez toho náboje na ten závěr a ta zbraň de facto je teďka zajištěna, teďka je bezpečná, teďka s ním můžu manipulovat, jakkoliv budu chtít. Ano. Takže když vám někdo řekne, zajistěte si zbraň, tak musíte udělat přesně tohle, co jsem teďka udělal. Jo. Tak, ještě jednou a pěkně pomalu. Takže uchopím zbraň, zároveň směřuje do bezpečného prostoru, prst je mimo spoušť, otočím, vytáhnu zásobník, jo, pěkně pomaličku se můžu podívat do komory, komora je prázdná, jo. Nejsem na a ní provedu ránu jistoty. Tak a zbraň je zajištěna. Můžu s ním manipulovat bezpečně teďka. Tak jdu na to. První zbraň, zvolím si Glocka 17. Takže napackuji si náboje. Jsem zvědav, jak se mi bude dneska dařit, jak budu trefovat ten terč, co mi osmáci namalovali, tak snad se dobře trefím. Vidět je pěkně. Je fakt, že změní sklep
Držení. Můžem? Jo. Střelbu jsem ukončil. Podíváme se, jak to vypadá. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Zatím jsem tady dole, tak snad se zlepším teďka. Další pokus bude snad lepší. Pokus číslo 2, napáskujeme si náboje. Ale máš ty pokusy, to vidět, to je čerstvé tam, tady to je. 2, Ale tohle musím měřit 3, teda dolů. 4, 5. Tak střelbu jsem dokončil. No. Tak. 1, 2, 3, 4. A ten pátý je vedle? Tak 3 jsem trefil tady a jeden tu a jeden vedle. No, asi jo. Kurva, ty jsi mi tam nahodoval 10? Střelba ukončena. Tak co kluci, jak jste to vy nastříleli? Špatně? Jak to? Máte to rozsypané jak čaj, tež jak já. No. Takže půjčuji si beretu teďka. A tady je kolik? 5. Tam je 5 a tady je taky 5. Tak bereta je úplně jiná zbraň než ten Glock. Ona je celokovová, je těžší, mnohem těžší. Což je na jednu stranu výhoda, protože když střílíte při střelbě, ona je úplně klidná, je prostě ta hmotnost dělá tak vůbec, jo. Ale zase, když do ní dáte a s sebou, jo, to je vlastně dvakrát tolik, jo. No, noste si třeba 8 hodin, 1,5 kg Bugatti na pásku, no, je to na zváženou. No, ale jako...
tak vidíte, že jsem dostřílel a závěr zůstane vždycky otevřený, jo, ten zásobník vlastně tam je a na něm je záchyt, když tam není náboj, tak ten závěr se takhle zachytí v zadní poloze a vy jenom vezmete tlačítkem, vysunete zásobník a dáte si nový a můžete pokračovat ve střelbě, jo, vlastně ať nemusíte natahovat rukou s tím závěrem takhle dozadu, jo, takže je to taková zárážka tam je, která vlastně zachytí ten závěr takhle vzadu a vy můžete potom jenom dát nový zásobník a takhle páčku to spustíte dopředu a střílíte dál, jo. Samozřejmě teďka ten zásobník je prázdný, takže dál střílet nemůžu. Počkej, tak když to jde nahoru, budu potřebovat boku, takže zajedu. No, když ju mám takhle a potřebuju jí. 1, 2, 3, 4, 5. Dvě možnosti, buď to strhávám, anebo se mi třepe ruka dneska prostě. Někdy se vám třepe ruka. Další zbraň, kterou chci ukázat, je Ruger. Je to nová zbraň, moderní zbraň, na náboje vráží 9 mm. Výhoda těchto nábojů je ta, že jsou nejlevnější na trhu a vy můžete trénovat za málo peněz prostě, jo. Ten náboj je fakt opravdu, vyrábí se všude do všeho a je nejlevnější, co jde sehnat, teda kromě malorážky. Ale co se týče ostatních, tak je opravdu nejlevnější. Tak co je zvláštní na té zbraní, je to, že ona má odnímatelnou hlaveň. Jo, vezmete a podobně, jak bylo u Auga, tak tady jde ta hlaveň lehce vysunout a je na ní takový bajonet udělaný, který zasunete a to otočíte a to se zajistí. Jo. Tady je odlišťovací taková matka a odlišťovací páčka. A když chci střílet, takže tu zbraň můžete rozebrat, dáte si ji do batušku, ona není moc velká, můžete někam jít a pak jenom uděláte takhle, šup, šup a můžete střílet. Už je hotová, složená, můžete střílet, mě lehce. Jo. Další výhoda té zbraně je ta, že můžete používat zásobník z Glocka, takže vezmete normálně zásobník z Glocka, nabijete si a můžete střílet. Teďka takže vedle náboje vráže 9 mm. Napáskuju si. 2, 3, 4, 5. 5. Tady tahle zbraň už je modernější a nepoužívá dynamický, nebo respektive nestřílí na polohy závěru. To znamená, vy potáhnete a závěr si zhodíte dopředu a potom jenom lítá ten malý úderník jako v nových zbraní, že nelítá celé to velké železo při zmáčknutí spouště. Takže ta střelba je klidná, přesná. A ta zbraň je relativně těžká, takže opravdu není tam ani žádný zpětný ráz a ten pistolový náboj je to krásně úplně. Takže dám si zase z Glocka do šachty, tady je šachta, rozpapil jsem, tak odjistím a můžu střílet, jo. Tady je taková ještě uchopka, že můžete prostě chodit a střílet. Tam leží se mi brýle. Jinak tady jde namontovat ještě optika, anebo kolimátor, nicméně tady jsou pouze pevná mířidla. Zkusím to bez opory. No, trošku se mi třepala ruka. Střelbu jsem dokončil, zásobník je prázdný, šachta zůstala opět otevřená, můžu se podívat okem, je prázdná, jo, je to v pořádku. Pokud střílíte opravdu na střelnici z nějakých zbraní, tak si musíte dávat pozor na tu bezpečnost, aby nedošlo k nějaké lidské chybě, k nějakému selhání, protože potom hrozí opravdu velice rychle a snadno nějaké zranění při nějakém neopatrném manipulaci a výstřelu někam do prostoru.